A pozvu na pódium Moniku Hasalovou, která má velice zajímavé pole působení. Monika je průvodkyně, terapeutka, koučka, která pracuje s lidmi v obtížných situacích, pracuje s lidmi, kteří truchlí, kterým někdo blízký umírá, anebo je v nějaké obtížné životní situaci. Takže Moniko, srdečně tě zvu na pódium. Ještě jednou ahoj. Děkuji, ahoj. Krásný den. My jsme se domluvili, že s Peťou přijdeme spolu, protože ono to má velkou souvislost s mým příběhem osobním. Já moc děkuju, že tady teď v tuto chvíli mohu být s vámi a stát tady. A připadá mi, že jsem takovým poslem mezi něčím. To mezi něčím a čím, to nechám na vás, abyste si sami posoudili. Já jsem měla to veliké štěstí nebo úděl nebo úkol, každý si to nazvěte podle sebe, tak jak vnímáme svůj život, že jsem před mnoha lety, dáma by neměla říkat před kolika lety, ale zase v pracovní hantýrce je dobré říct, jak dlouho už to děláte. Takže před mnoha lety jsem měla to štěstí, že jsem byla pozdravená, potkána s učitelem buddhistickým, který mě vzal na svou cestu. Já jsem úplně od malička měla různé věmy, ale to vlastně není podstatné, protože ty věmy máme všichni, jenom je otázka toho, jakou měrou jim věnujeme pozornost a co o nich říkají naši rodiče a jestli nám to zvědomí celé. A v roce 2001 jsem se potkala s učitelem, buddhistickým učitelem, který mě vzal na cestu nauky a v rámci té cesty nauky jsem ji absolvovala celou se svým manželem. To je nádherný stav, když jdete cestou poznání i osobního života a posléze i pracovního s někým, kdo je vašemu srdci velmi blízký. A to tady vlastně zaznívalo od rána celou dobu, že potřebujeme mít kolem sebe tu blízkost, rodinu, partnery, přáteli a pak vedle toho je ještě ten kolektiv pracovní, kde se realizujeme a pak je to spojení s naším srdcem. A já jsem měla to štěstí, že jsem to měla vedle sebe a že jsme šli stejnou cestou. Bylo to báječné. A po té cestě, kdy jsme praktikovali, se mi dostávalo různých nauk. A mnohokrát jsem tam stála s pocitem, že nevím, o čem je řeč. Možná jako teď, tady v předchozí ukázce. Ale přitom přesně zevnitř vím, o čem je řeč. A můj učitel mi tehdy říkal, nebo nám všem, to vám doteče. A dotéká. A dotéká. A stačí dovolit, aby nám dotékalo. A tak se stalo v té době, kdy jsem praktikovala tu buddhistickou nauku, že jsme cestovali po světě a měli jsme to štěstí, že skrze mého učitele jsme se dostávali do hlubokých míst, kam se třeba běžní turisté úplně nedostanou. Takže jsme měli to štěstí, že jsme byli v Tibetu a byli jste v Tibetu v Džogangu a byli jsme v Džogangu úplně sami, protože úplně náhodou jsme se tam ocitli ve chvíli, kdy sochu svlékají, omývají ji mastmi, znovu ji oblékají a u toho nikdo nemá být. A té naší skupině se to podařilo. A těchto synchronicích v našich životech je spousta. A vy jistě mnohokrát žasnete nad tím, jak to ten vesmír zařídil, když se vám něčeho dostane. Žasněte dál, protože je to nachystáno a my jenom tomu musíme říci ano. A na té cestě buddhistické jsem viděla, že buddhismus je pro mě něco, co mi dává optiku, které rozumím. Vlastně díky buddhistické nauce, jako kdybych si nandala optiku, skrze které jsem začala rozumět křesťanské mystice, připadala mi pochopitelná hinduistická nauka a vlastně skrze mandaly, směry jsem chápala feng shui, to je přece úplně jasné. A pak přijde někdo a říká, že je šaman a já, když jsem si pořídila buben, tak jsem cítila, jak tepu uvnitř spolu s ním a že je mi to celé srozumitelné a pochopitelné. Když následujete to své srdce, tak se vám ta optika otevře. A po té cestě jsem si uvědomila, že my máme úplně báječnou příležitost, že žijeme teď tady, v tomto čase, v tomto časoprostoru, právě v České republice. Protože ona, možná se mnou nemusíte všichni souhlasit, ale za mě není zatížena žádnými velkými rigidními tradicemi, které by nějak posouvaly naše vnímání a nutily nás co si dodržovat. A zároveň je v ní veliká kultura, moudrost a veliká vnitřní pokora a veliká touha potom dostat se někam dál a výš. A ne náhodou jsme tady zrovna v období, kdy můžeme slavit, a možná i dnes můžeme slavit, narození Karla IV., protože podle jedněch narozenin to bylo 14. a podle jiného kalendáře to bylo 20. Takže teďkon to je, teď se to rodí. Někdo to vždycky přepočítá nějak jinak, znáte to říjnová v listopadu, teď je to jedno. Hlavně, že to víme a bylo to u nás, protože jistě ve vás ty kořeny a to srdce tam jsou. Proč bychom si ho jinak vybrali za největšího Čecha a hned vedle Cimrmana, že?
kterého nám škrtli. To je prostě náš naturel, proto se teď i raduju z toho, že tady teď stojíme my dva. Když jsme dělali tu nauku, tak můj učitel byl velmi skromný a pokorný a on by nevystupoval tehdy tady takto, protože to bylo v době před více než 15 lety, kdy některé věci bylo dobré dělat skrytě. A působil na mnoho oblastí, aniž by to někdo musel vědět. Dneska je to jinak. Dneska vlastně vy všichni, co tu sedíte, tak jste další pochodní toho, aby z toho sálu, až odejdete, jste to šířili a nejspíš už to děláte. Je to jenom o té podpoře, o tom vidět se a potkat se tady a fyzicky si tak jako na sebe sáhnout, že opravdu to je a ta vlna jede. Když jsem slyšela první příspěvek, kde byla informace o tom, že záměr mít meditační místnost byl při otevření hotelu na začátku a až po 10 letech se tomu někde zvenčí řeklo ano a to je právě teď. Teď se tomu říká ano, teď jsme tady u toho. A při té mé cestě se stalo, mé životní cestě, že k nám začali jezdit do jižních Čech různí představitelé těch buddhistických cest a my potom k nim. Několikrát jsem byla v Mongolsku a měla jsem tu možnost setkat se s představitelem, který v Mongolsku se jmenuje Chambalama Jomjais a je to stejná kvalitativní společenská role, jako je Dalaj Lama. A seděli jsme u jednoho stolu a byli jsme u něj na návštěvě a byli jsme na osobním pozvání a je to nesmírně příjemné být v takové blízkosti člověka, který to, co tady dneska neseme, žije velikou dobu, protože přirozený spirituální přesah je pro něj běžnou součástí života. A tehdy, když přijeli a když byl jeden ceremoniál, který se odehrával tady v klášteře svaté Anežky České, zase v té naší Mece, tak tam tehdy říkali, my vnímáme Českou republiku velmi spirituálně. To je taková buddhistická základna pro Evropu. Pokud neholdujete buddhismu v nějakém úplně principu, neberte si to doslovně, že musíte, ale buddhismus dle mého, a proto si to troufám tady před vámi všemi říci, je jedním z nejsvobodnějších filozofií vedoucí nás k nějakému poznání. A to já jsem zatím slyšela. Takže pokud vaše cesta je nějakou jinou formou vedena, tak to teď neberte doslovně jako spíše požehnání a pozdravení na naší cestě. No a v roce 2009, tak jak jsme putovali po světě, dělali nauku a můj manžel pracoval v Jihočeském divadle a byl takový velmi multikulturní, mluvíce mnoha jazyky a já neustále stála za ním, hrající za mnoho na hudebních nástrojů a já možná jemu na nervy. Takže jsem měla pocit, že on je ten, který je světlo mých očí, zatímco toto větu stále říkal on mě. Tak v roce 2009 studoval MBA a požádal, aby mohl napsat diplomovou práci Hrubé národní štěstí. Peťo, slyšíš to? A oni mu to nechtěli vzít, protože se to nedá změřit. Ale kdybyste chtěli do toho nahlédnout, je i na internetu, je plná grafů, protože Peťa měl to optické myšlení, takže aby bylo jasno, prosím vás, odkud kam to vede, jak to vypadá a nejlépe barevně rozčlenit. Takže ta kniha je plná grafů. A v jedné z těch studiích se ukazuje, že jedni z nejšťastnějších tehdy jsou lidé žijící na severu, kteří nic nechtějí, protože tam je půl roku tma, takže nečekají, že bude nějak líp. Je tam hodně zima, takže nemusí lamentovat na počasí každé ráno v červnu, že zase prší. A tak, jak nic nechtějí, tak se prostě necítí v rámci toho očekávání zklamaní. A tady to je prosím vás napsáno velmi statisticky, ale vlastně je v tom veliká pravda. A my, když nic neočekáváme, tak to ale neznamená, že ztratíme tah na branku, že nepůjdeme za voláním svého srdce. A můžeme pátrat po tom, co to štěstí je a já jsem nesmírně vděčná za to, že tady slyším motivace a inspiraci od jednotlivých těch prezentérů, protože každý ten příběh říká a u mě to šlo tudy. A úplně to nemuselo být jednoduché a snadné. Peťa, když napsal tuto diplomovou práci a následně ji obhájil, tak jsem ještě netušila, jaký veliký přesah to bude mít, protože pár let poté zemřel na rakovinu a ta cesta k té smrti trvala i nějakou dobu. A protože jsme byli spolu vedeni tou buddhistickou naukou, tak jsme o tom hodně mluvili. Co nás asi čeká, jak se lituju, kde se bojím, jak moc se sebe lituju,
kde mám strach o to, že zůstanu sama. A to opravdu bylo veliké. Já jsem měla veliký strach z toho, až zůstanu sama, protože se pozná, ten strach nebyl, že se pozná, ale cítila jsem, kolik mi ubyde. Jak jsme propojení, a protože jsme spolu byli o 20 let, tak tam to není tak z rozumu, to je tak i živelné, že mnoho věcí se prostě už přihodilo, stalo a bylo. A když ten Péťa zemřel, tak jsem věděla v tu chvíli, když jsem se poprvé podívala na to tělo, které jsem doprovázela v hospicu, což byl úžasný zážitek. Myslím, že toto sousloví mohu použít, že to cítíte zevnitř, jak to myslím. Byl to úžasný zážitek u toho být, při všech těch mých naukách, to zažívat na tak blízko právě skrze toho mého blízkého člověka. A pak mnohokrát mě ten Péťa nasměroval a vedl dál, protože to propojení v tom partnerství stejně je. Já jsem pak začala hledat svoji celistvost, aby ve finále to nebylo toto propojení a mě hodně chybělo, ale abych našla sebe jako celek a s kýmkoliv dalším v rámci posvátné geometrie mohla propojovat sebe už v nějaké velikosti. A tehdy Péťa přišel s tím, že mi vzkazoval věci, na které mě upozorňoval. Vlastně jsem dostávala některé synchronicity. A jedna z těch synchronicit je vlastně tento dnešní moment, kdy napsal tuto knihu, tehdy o ní mluvil, když směl a mohl, a pak nebylo, jak ji realizovat, s kým ji realizovat. Vlastně ani v tom nejbližším okruhu té naší sangy, ve které jsme se pohybovali, to bylo spíše jako zajímavost, jako dobré téma. Ale dneska, teďkon tady, je to téma úplně uchopené a skrze vás a skrze všechny, co to tady připravují, je to pro mě veliký zážeh na té nové cestě. A v roce 2012, kdy můj Péťa zemřel, tak to tam stojíte, protože znáte nějaké věci mezi nebem a zemí, cítíte je v těle. Říkáte, zrovna tenhle rok. Co ještě tím chtěl říct? Co za další synchronicitu je? A ve stejném roce já jsem odešla z ředitelské pozice sportovního centra v Českých Budějovicích a v ten moment vám skončí i takovéto, máte vizitku. Můžete se skrze ní prezentovat. Nebyla jsem už manželkou, byla jsem vdovou. Co to vlastně je? Nebyla jsem ředitelkou. Jak jsem to vedla, co mi to teď říká. Vlastně se všechno v tom životě změnilo. A já jsem tehdy si měnila e-mailovou adresu z té mé firemní na teď, ale nikomu to neříkejte, tam je soukromá, hasalová.phoenix, protože to jsem tam cítila. Nebylo mi v tom vůbec jedno. Nebylo to snadné, nebylo to jednoduché. A tak jsem to zvládala tak, jak jsem nejlépe uměla. Můj dar, protože to tedy unesu, je, ať se spálí všechno naraz. Ne, nebudeš se držet práce. Nebudeš se o ní opírat. Nebudeš se držet ani své rodiny, protože našemu synovi bylo tehdy 22, takže ten už žil sám. Takže i takový ten kolotoč kolem dítěte tam nebyl. Vlastně skončilo v tu chvíli pro mě v mém životě úplně všechno. Jinými slovy, všechno naraz začalo. A já jsem vám tady vlastně chtěla toto sdělit, že když jsem vyšla na svoji cestu sama za sebe, tak jsem si kladla otázku, kým jsem. Cítila jsem velikánský smutek. Velikánský smutek po tom spojení a propojení. A úplně v první fázi jsem na tom smutku měla stále vyprojektovaného toho Péťu. Stále. Než mi došlo, že já nevolám po spojení s ním, protože jsem ho nějak pustila, jak jsem nejlépe dokázala. Říkám nějak, protože to není vždycky úplně 100% a máte tam bolest a volali byste zpátky. Ale věděla jsem, že žádám o tohle spojení. O to, abych mohla stát před lidmi a vědět, že k ním patřím. O to, abych mohla být autentická a říkat, co se třeba nenosí a nebyla úplně v ohrožení. Protože tohle mě vlastně provázelo celý život. A vždycky jsem byla ve veliké pravdivosti a ta pravdivost často znamenala izolovanost a osamocenost. Já jsem se cítila stát vepředu před těmi lidmi a zároveň jsem bytostně potřebovala, aby chtěli jít se mnou. A protože tenhle nějaký tah v sobě máte, tak ho děláte a neděláme ho v úplné kvalitě. Děláme ho v té kvalitě, v jaké zrovna jsme. Takže to pak třeba vypadalo tak, že mý kolegové v práci mohli říkat, ty se nás ptáš na názor, ale stejně si uděláš, co chceš sama. Tak se nás neptej. A vypadalo to, že stojím izolovaně od nich. A já jsem tak se snažila dmíchat. Slyšíte to, jo?
snažila dmíchat. A proto to nešlo. Nicméně už tam byla ta má kvalita a tah na branku, který mě volal dopředu. Takže jsem vám chtěla sdělit, že i určitě v sobě tu kvalitu máte a že někdy nemusí vypadat jako to nejsvětlejší místo ve vašem životě. Někdy to můžete spojovat i s egem ve smyslu já bych chtěla, ale tam někde je skryto i to vaše veliké puzení a vaše směrování. A po té cestě se srdce obnažuje, my ztrácíme ty zábrany a začíná se to všechno rozkvítat v té kvalitě, takže pak před lidmi můžete stát a říct si, jsem průvodcem. A ano, udělalo se nové povolání průvodce pro pozůstalé a hned mě to volalo u toho být a říct, něco takového je. Existují tady věci mezi nebem a zemí, které už přestávají být tabu. Smrt je jedna z nich a být šťastný taky. A tehdy na té cestě Peťa přicházel a vždycky mi nosil novinky. A jedny z těch novinek, už tehdy, v roce 2008 byly, pojď se podívat, když děláš ten tělocvik. Měla by si u vás v Delfínu dělat jogu smíchu. Jo? Tady to ohybání těla samotný nestačí. A od té doby já navzdáleno vím o Peťovi. A teď jsme tu. Takže do nového života, přátelé. No, není to teď vůbec pro mě jednoduchý, protože mě se spustila v hlavě celá řada věcí, než mě vlastně došlo, jak se vůbec stalo, že jsme se tady odstli tou náhodou, vlastně společně a naprosto neplánovaně na tom pódiu. Já jsem se schválně teď podíval do telefonu, kdy naposledy vlastně jsem si psal s Petrem, o kterém teďka tady jsme slyšeli. Bylo to 2.9.2009, kdy mě naposledy on psal, o 3/4 půl roku později teda už zemřel. A já vlastně jsem si teď uvědomil, že takřka každý druhý den vlastně mi je na očích díky jedné mezinárodní skupině na Facebooku, která se jmenuje nothing.net. Nic.net. Network, síť. Vždycky se mi tam objeví prostě, protože stejně jako já a dalších asi 3,5 tisíce lidí z celého světa jsme členem této skupiny, která se zabývá ničím, fenoménem něčeho, prostě prázdnoty, chybění a tak dále. Musím říct, že za ty léta, co jsem se stal členem té skupiny, tak jsem ji v uvozovkách trošku ovládl, jo, protože nejvíc tam dávám příspěvků. Skutečně jako fenomén něčeho mě natolik zaujal, že právě na první nudné konferenci, o které jsem mluvil, tak moje první přednáška byla právě o fenoménu ničeho. A od té doby už mám prostě desítky stran poznámek, jo, takže určitě někdy ještě o tom uslyšíte. A tím chci jenom říct, že jestli jsem do této doby, do této chvíle ještě, a já jsem o tom nepochyboval, že ta synchronicita tady jako funguje, tak teď už to naprosto můžu říct na nějakých 120 či více procent, že to tak skutečně je. Tak, já bych poprosil do režie, jestli může tam dát moji prezentaci. A já bych, je to ta Petr Friedrich. Jo, to už je ona. Super, tak super. Jo, to je... Děkuji, super. Tak. Je vidět, že se jako povoláním smíchologa nezapřu. Tak já bych... Jo, a teď to mačkám, jo, špatně mačkám, správně. Tak,
Já bych začal, protože vlastně celá ta konference, celý ten den je o tématu hrubého domácího štěstí, tak přeci jenom bych vlastně se nějakým způsobem vrátil k tomu, vůči čemu se vlastně to hrubé domácí štěstí tak trochu vymezuje. Vy znáte asi všichni pojem hrubého domácího produktu. V podstatě, když bych to hodně zjednodušil, a nutno říci, že já nejsem jako ekonom, tak vlastně je to takový rychloměr, který ukazuje, zdali ekonomika zrovna funguje rychleji nebo pomaleji, hodně zjednodušeně řečeno. A ten člověk, který vlastně tenhle ten koncept toho hrubého domácího produktu vymyslel, americký ekonom Roman Kuznec, tak v 30. letech už, kdy to definoval, tak vlastně už tehdy říkal, že rozhodně jako to HDP není jako známkou vlastně současně blahobytu. Současně si říkám, že jestliže to HDP tak dlouho hrálo takovou roli v naší historii všech zemí, tak jestli už opravdu není čas na to trošku změnit. 5 minut jenom. Aha, tak. Já bych to možná demonstroval na takovém vtipném článku ze včerejška, který se právě HDP věnuje, protože já to budu přesně citovat. Ekonomové si ulehčeně vydechli, stále naléhavější otázka, jestli se po loňském rekordním růstu ekonomika nepropadne do stagnace, byla zodpovězena uspokojivým způsobem. Ekonomika překonala očekávání. A teď pozor, jo? Nutno dodat, že dobrý výsledek zajistil Český statistický úřad, který těsně před vyhlášením výsledků změnil metodiku výpočtu. To musím říct, že to je takzvaný Meisterstück, jo? A já říkám ano, pak skutečně funkci HDP chápu a v zásadě nemám nic proti tomu, aby dále jako existovalo, protože vždycky, když bude potřeba, tak můžeme změnit metodiku výpočtu, že jo? Nicméně chtěl bych jenom stručně říct, že z pohledu státu je to vždycky o tom, na co kladete pozornost. My tak jako ty fenomény ekonomické, že na ně jako klademe hodně důraz, ale on už vlastně v 70. letech, zase jiný americký ekonom Richard Easterlin, tak definoval takový paradox, který v podstatě hodně zjednodušeně řečeno říká, že od určité úrovně vlastně blahobytu, příjmů, tak vlastně nenarůstá pocit štěstí. Jo? Tento vlastně Easterlingův paradox víceméně říká takové základní principy. Ačkoliv rozvinutá ekonomika roste, neznamená to automaticky spokojenost, pohodu a štěstí. Spokojenost a pohoda je ovlivněna příjmem méně než ostatní aspekty života. Bohatství založené na růstu nevede k rovnosti jeho distribuce. HDP je abstrakce, která nemá pro jednotlivce vůbec žádný smysl. Tak, no, zeptám se vás ještě takhle. Když vám řeknu, že se zlepšilo HDP, jak to změní váš život? Jo? Jste šťastný, dobrý, super. Tak, nutno říci, že ten koncept hrubého domácího štěstí, že samozřejmě v různých zemích může znamenat ledacos. Nutno říci, že tady u nás zatím až dodnes se o tomto způsobu nebo měření výkonnosti státu zatím příliš nemluvilo, trošku na úřadu vlády, vím, že tam existuje Rada pro udržitelný rozvoj, jo, takže není to tak úplně, jako že by vůbec, ale že by to někdo skutečně jako s tím pracoval vědomně a nějak jako dále rozvíjel, tak to nemohu říct. A na druhou stranu všude ve světě už se to děje. Tady můžete vidět opravdu velké množství různých metodik měření z celého světa, jsou tam
většinou ty globální měřící platformy, které se nějakým způsobem štěstím, kvalitou života, spokojeností a tak dále skutečně zabývají. Hned nahoře vidíte samozřejmě bhutánský Gross National Happiness, který nás všechny asi nejvíce inspiroval, a spoustu dalších jiných způsobů měření, které můžeme najít. Není to samozřejmě vyčerpávající, ale odvažuji se říct, že jsou tam ty hlavní. Tak, protože máme méně času, tak už budu jaksi trošku zrychlovat. Každopádně chtěl bych říct jednu podstatnou důležitou věc, že existují z hlediska, teď se bavíme o způsobu měření vlastně tak, jak to vnímáme z pohledu, řekněme, státu nebo případně města v řadě případů, tak existuje vysoká míra korelace mezi takzvaným subjektivním a objektivním štěstím. Když bych to hodně zjednodušil, když měříte subjektivní štěstí, tak se vás ptají v těch dotaznících na vaše pocity, ano, opravdu zrychlu. A v případě toho objektivního, tak jsou definována nějaká kritéria, kterými vlastně jako v té společnosti míra vzdělanosti a tak dále, spousta jiných dalších kritérií, kterými vlastně jakoby nezávisle měříme. Zajímavý je, a je to skutečně výsledek výzkumu a analýz, které zveřejnil Dánský institut pro výzkum štěstí, Happiness Research Institute, který v nejšťastnější zemi v Dánsku vzniknul asi před rokem a půl, tak skutečně došli k tomu, že ta korelace, to znamená, že potvrzuje jedno druhé, je skutečně velice vysoká. Je to zhruba nějakých 80% a to je dobrá zpráva. Tak, jiná velmi stručná zpráva je, že skutečně štěstí sice ovlivňují naše geny, nicméně hraje tam obrovskou roli právě to prostředí a to, co se děje kolem nás. Takže to je další studie, která skutečně proběhla někdy minulý rok. Účastnilo se jich asi 200 různých vědců z celého světa, z asi 20 zemí, a pracovali se vzorkem asi 300 000 lidí a zkoumali teda nejenom míru subjektivního štěstí, ale míru neuroticismu a depresí nebo sklony k depresím. A skutečně zjistili, že ačkoliv tam třeba existuje nějaký genetický potenciál toho člověka, tak velkou roli hraje právě to prostředí a to jeho okolí. Zdali se ta míra toho štěstí, pokud mluvíme o štěstí, jako rozvine nebo nerozvine. Úplně na závěr, a věřím, že ještě pak máme jedno takové cvičení pro vás, ale to třeba si necháme na později. Tak úplně na závěr bych chtěl říct, že štěstí už nám pomohlo připomínat právě i o OSN, které vyhlásilo před těma zhruba nějak 5 lety hrubé domácí štěstí díky Bhutánu, jako řekněme ten směr, kterým by se měly společnosti ubírat, a vedle toho také definovali, a je tam skutečně napsáno na stránkách OSN forever, tedy navždy, že 20. březen bude vždycky připomínat právě to Mezinárodní den štěstí, a skutečně od té doby se to děje. Věřím, že třeba na příští konferenci se nám sem povede dostat i zakladatele Jamieho Iliena, který vlastně v OSN to Mezinárodní den štěstí definoval. Takže to je všechno, mějte se krásně a možná se mnou ještě jednou uvidíte.